Ahoj, vítejte u mého dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na představení dvou nových iPhoneů pro rok 2013. Určitě vám již tato událost neunikla. Letošní rok byly představeny nově dva kousky od Apple a my se na to v dnešním videu podíváme. Je to trošičku se zpožděním, ale já to nedělám tyto videa proto, aby byly první, ale dělám to, protože si k tomu chci říct také svůj názor a pustíme se tedy do toho. Takže určitě z těch specifikací převážnou většinu víte. Nejdřív bych začal asi tím levnějším modelem, čili iPhone 5C. Ten se tedy, jako již se o něm dlouho spekulovalo, tak se nakonec potvrdil a byl představen spolu s novým nástupcem současné nebo již už dnes minulé pětky. To ale není tak úplně pravda, protože nástupce toho předchozího modelu iPhone 5 by měl být spíš tento model iPhone 5C, jelikož je to takový ten přímý nástupce iPhone 5. Můžeme se na to podívat, takže první věc, která měla přijít, byla levnější cenovka u přístroje. To se bohužel moc nepotvrdilo, opravdu musím říct hned na začátek, že v tomto Apple trošičku zklamal a ti, kdo čekali levnějším modelem něco převratného, něco kolem 12 000 a tak podobně, tak museli být bohužel zklamaní, protože iPhone se v našich končinách bude prodávat, nebo přesně iPhone 5C se bude v našich končinách prodávat něco kolem 15,5 tisíce, což opravdu není nic moc levného a tomuto iPhoneu budou konkurovat samozřejmě ostatní plně vlajkové lodě ostatních výrobců. Když se podíváme dále, tak potvrdilo se i zpracování tohoto telefonu, čili plastová skořápka, nebo přesněji polykarbonát, jak to Apple uvádí, plus kovová konstrukce okolo, takže tento telefon by měl být jakž takž odolný vůči nějakému tomu poškození díky té kovové konstrukci. Jinak, co se týče parametrů, tak se toho moc nezměnilo od pětky. Je tam čtyřpalcový displej Retina s rozlišením 1136x640. Je tam stejný procesor jako z iPhone 5 A6. O malinko větší baterie, která se zastavila na hodnotě 1510 mAh. K iPhone 5 se dostanete také klasická sluchátka AirPods. Bude se prodávat v 16 nebo v 32 GB variantě a na palubě bude iOS 7. Potvrdily se také ty barevné varianty, vzhledem k tomu, že je to tedy polykarbonát, tak opravdu všechny barvy, které jste mohli vidět v mém videu, ve kterém jsem se věnoval iPhone 5C jako spekulačně, tak všechny tyto barevné varianty se potvrdily. Takže opravdu o barevnost a o takové to barevné vžití nebudete mít nouzi. Když se podíváme na toho jeho sourozence, který byl představen a který míří daleko, daleko výš než tento model. Samozřejmě výš tomu znamená, to znamená po všech směrech, takže jak co se týče výbavou, tak také bohužel cenově. A na začátek musím říct, že tento nový iPhone 5S, jako dnes už to můžeme říct vlajková loď společnosti Apple, bude začínat u nás na předpokládané hranici 18 000 korun, což je opravdu, opravdu velice hodně. A když se podíváme na konkurenci, tak to bude mít Apple u těch takových váhavějších zákazníků daleko, daleko těžší než před lety. Co je tady nového? Nebudu se určitě bavit o těch specifikacích, které jsou totožné s iPhone 5, protože je to přeci jenom takový nadstavbový model, není to ten klasický, jenom ryze číselný a takový ten přelomový. Takže asi nejnovější věcí je čtečka otisků prstů, kterou Apple pojmenoval Touch ID,
A tato čtečka se skrývá, jak už se spekulovalo, v home buttonu a bude především sloužit na odemykání a autorizaci uživatele, například v iTunes a tak podobně. Máme zde i nový čip A7 s 64-bitovou technologií, to je poprvé. Apple se tím také všude možně chlubí, že je to poprvé a je to první telefon, který pracuje s 64-bitovým procesorem. Samsung už se hned také nechal slyšet, že pracuje na 64-bitových procesorech do mobilů a že to do budoucna u něj bude také běžná věc. Takže aspoň vidíte, že ty ostatní výrobci se začínají zase předhánět a nebude dlouho trvat podle mého názoru a určitě se dočkáme dalších telefonů s 64-bitovým operačním systémem a 64-bitovým procesorem. Tento nový čip A7 by měl být dvakrát rychlejší než u iPhone 5 a přibyl nám zde ještě další čip s názvem M7 a ten bude využívat data z akcelerometru, gyroskopu a kompasu a bude využívaný především zatím do takových těch sportovních aplikací a tak podobně, ale myslím si, že určitě v brzké době se najde využití například v mapových aplikacích a tohle je určitě velmi, velmi zajímavá věc, že ten hlavní čip se nestará právě o tyto polohové informace a že to má na starosti úplně jiný čip. Fotoaparát nám zůstal na 8 megapixlech, ale Apple vylepšil světelnost a měl by mít také širší záběr. Vylepšil také blesk, který teď disponuje dvěma diodami naproti jedné. A to ještě s takovou zajímavostí, že ta jedna dioda je teplá a druhá dioda je studená. Když se podíváte na obrázek, tak můžete vidět, že jsou trošičku jinak barevně a to by mělo právě zajistit lepší podání fotek v horších světelných podmínkách. Dále, když se ještě zastavíme u fotoaparátu, tak zde přibyla nová funkce natáčení slow motion videí a to v HD rozlišení při 120 snímcích za vteřinu. Přední kamerka má rozlišení 1,2 megapixelu a samozřejmě ji budete asi nejčastěji využívat na hovory přes FaceTime. Dále tu máme zase ještě tu obligátní baterii, na kterou jsem také upozorňoval, tak Apple říká, že je tam tedy lepší baterka a s hodnotou 1570 mAh, výdrž, to se ještě uvidí, tohle je ještě daleko, daleko před námi. Co se týče paměťových variant, tak zde se také moc nezměnilo. Spekulovalo se o 128 GB variantě, to se bohužel nepotvrdilo, takže zde máme klasický trojboj v podání 16, 32 a 64 GB, takže již klasické sestavení paměťové, bohužel s tím, že iPhone 5S by měl u nás začínat, jak jsem ji říkal, na 18 tisících, to znamená 18 tisíc korun za 16 GB iPhone 5S. Na palubě samozřejmě jako u sourozence iOS 7 ve své finální verzi s tím, že od iPhoneu 4 nahoru, od iPadu 2 nahoru a iPad mini a iPod Touch 5. generace, abych na něj nezapomněl, tyto všechny zařízení dostanou aktualizaci na iOS 7 v brzké době, nebo už ji možná mají, co já vím, když natáčím tohleto video, tak možná už na svém Apple zařízení, které jsem teď vyjmenoval, iOS 7 ve finální verzi máte. Barevné varianty. iPhone 5S bude k dispozici ve třech barevných variantách. První barevná varianta Silver, která není nic jiného než bílá, aspoň tedy bílá u iPhone 5. Druhá barevná varianta je Space Gray, která je o trošičku světlejší černá než v případě loňského modelu a úplnou novinkou je barevná varianta Gold, nebo tedy ta šampaňská, jak chcete. Tato barevná varianta byla, od ní se hodně spekulovalo a byla nakonec potvrzena. Takže komu se
tato gold varianta líbila již v těch spekulacích, tak určitě jásá, protože tuto barevnou variantu si bude moct u nyní nově u iPhone 5s pořídit. Dále Apple také představil kryty na své iPhony, což je také jedna z věcí revolučních u tohoto výrobce. A můžeme si vybrat buď silikonový bumper pro iPhone 5c, který spousta lidí na to narážela parodiemi, jakože připomínají takové ty pěnové nebo plastové boty, takové ty známější pěnové nebo plastové boty, určitě víte, o jakých hovořím, a nebo že připomíná takovéto klasické počítadlo, kde jste házeli ty plastové žetony a počítali jste například v první třídě nebo tak podobně. Takže je to podle mého názoru trošičku zvláštní, ale nemyslím si, že by to bylo něco hrozného až tak. A samozřejmě vzhledem k tomu, že tam jsou ty dírky, tak to dává na exkluzivitě a opravdu je spousta barevných kombinací vzhledem k tomu, kolik těchto bumperů Apple pro iPhone 5c nabízí. Pro iPhone 5s samozřejmě z toho postavení je to zřejmé, se jedná o daleko luxusnější pouzdro a měla by to být imitace kůže. Samozřejmě, že se mi to líbí daleko víc, ale to je zde také proto, že tento telefon míří opravdu někam výše a s tím i souvisí cena, že tento case bude daleko dražší než ten obyčejný silikonový bumper. Takže to by bylo pro toto video už již ode mě úplně vše. Ještě na závěr takové mé zhodnocení. Já kdybych si měl vybírat mezi iPhonem 5c a 5s, tak si myslím, že bych šel do toho iPhone 5s, připratil bych si ty 2000 a opravdu bych do toho hlavního vlajkového modelu společnosti Apple šel, protože zase 2000 nejsou tolik při tom, kolik člověk zaplatí za ten iPhone, tak opravdu, kdybych si měl kupovat iPhone, tak určitě si koupím 5s, protože myslím si, že ta cenová politika iPhone 5c je opravdu přehnaná a uvidíme, jak se s tím Apple vypořádá, jak bude vůbec na trhu s tímto modelem úspěšný, protože 15,5 tisíce je podle mě moc. To by bylo pro toto video již ode mě vše, já se s vámi loučím. Do komentářů napište, jestli se vám líbí některý z iPhoneů, jestli splnilo vaše očekávání, popřípadně také, co se týče ceny, můžete napsat, jestli s tím souhlasíte, jestli souhlasíte se mnou, že cena k iPhoneu 5c je přehnaná a o toho se samozřejmě odvíjí i cena iPhoneu 5s. A mějte se zatím krásně, uvidíme se u dalšího videa a ahoj. Stop, don't stop, don't stop laughing about it.